Tak, jsme na měření u zákazníka, tady v obýváku má takhle Wi-Fi router a chci jenom v rychlosti ukázat, jak málo stačí k tomu, aby ty hodnoty, které ten Wi-Fi router generuje, aby se daly snížit. Je to hrozně jednoduchý. Zapneme teda měřák, podotýkám, že telefon je v letovém režimu, takže nevysílá, nepřijímá. Tak, zapneme vysoké frekvence. Tak, tady ukážeme ty hodnoty, které nám tady pulzují, 1,5, 1,2, 1,3, 1,6, 1,7. Se mi to rozostřilo trošičku. No, teď se to nějak ukazuje, tak půjdeme blíž, i to trochu probudíme. Tak 2,6, 2,9. Jo. A pokud je ta možnost, tak vlastně stačí buď to použít speciální stínící látky, anebo můžeme udělat jednoduchý fígl, že ten router přemístíme za tu televizi. Jo, teď není tady, je tady za televizí schovaný, ukážu, ještě je to vidět. Normálně je v provozu, tak je tě vidět, jo, tamhle svítí, jede. Jo. A teď jsme ještě blíž, než jsme byli předtím. Lehoučce to pulzuje, ale už ta hodnota je výrazně menší. Když půjdu zpátky na to původní místo, kde jsme měřili předtím, to znamená u toho gauče nebo u toho křesla, tak ta hodnota už nám neskáče nějakých 2,5, 2,6, ale jsme tady jako 0,01, 0,17. Takže jednoduchým způsobem dokážeme snížit intenzitu z Wi-Fi routeru tak, aby nám nevadila.